proč jsem přijal pozvání od pana Krause. No, tady se to hlavně celý vyvíjelo s tím spotem. A proto jsem vlastně chtěl sem přijít a doufám, že třeba budu moci říct, že to vlastně nebyl spot pro srovnání, ne? Ale proto, aby lidi byli lidský. No, představu si, že to bude k tomu jemu přeletu, no. No tak jsem takový slabě nervózní, ale já jsem už na vypjatý situace zvyklý, tak já myslím, že to se nějak zvládnu.